Hezký den, začínají ostravské minuty. Dnes se nejprve podíváme do vozidel městské hromadné dopravy, které jsou už všechny vybaveny bezpečnostními kamerami. Pak vám představíme urbanistickou studii proměny náměstí SNP v Zábřehu. A v závěru se dozvíte, jaký bude další osud jedné z nejstarších ostravských budov, sýpky ve Svinově. Ostrava se snaží o co největší bezpečnost v městské hromadné dopravě a proto byla všechna vozidla vybavena kamerovým systémem. Nejenže působí preventivně na zloději a výtržníky, ale pomáhá také policistům při odhalování pachatelů trestných činů. Ostravská hromadná doprava je nejen kompletně bezdízlová, ale nyní má další prvenství v rámci všech velkých dopravců. Všechny vozy jsou vybaveny bezpečnostními kamerami. Celkem se jedná o 569 autobusů, tramvají i trolejbusů a každé vozidlo má od 5 do 10 kamer. Za posledních 10 let nám klesla kriminalita zhruba o polovinu a klesá vlastně i v posledních několika letech, takže se to určitě daří a právě třeba i navýšení těch kamerových systémů v prostředcích veřejné dopravy je dalším nástrojem. My víme vlastně z dat, které máme, že lidé jakoby vnímají bezpečnost ve veřejné dopravě jako klíčovou věc a že to je opravdu jakoby téma jako častých diskuzí a právě to poslední toho kamerového systému je krok správným směrem, protože má to jakoby dva efekty. Jednak je to samozřejmě jakoby preventivní opatření, kdy ty lidé vidí vlastně, že ty kamery tam jsou a samozřejmě ty trestné činnosti, ať už vandalství anebo i násilné trestné činnosti se nedopouštějí a pokud se jí dopustí, tak samozřejmě ty kamery vedou právě ke zvýšení té objasněnosti těch trestných činů. Jsem rád, že dnes můžeme sdělit našim cestujícím, maminkám, babičkám, že městská hromadná doprava v té běžné výpravě je již pokryta kamerovým systémem tak, že vždy kamery pokrývají ten běžný provoz. Dnes vlastně slavnostně říkáme, že těch posledních 140 vozů a 1000 kamer je aktivováno. Kamery jsou důležité pro práci policie, která si jen loni vyžádala více než 1000 záznamů. Může dojít nějakému napadení, poškození vozidel a tak podobně, ale taky je velký důraz na nějakém důkazním řízení kladený na to, že zdokumentujeme pohyb pachatele. To znamená, v rámci Ostravy máme nějaké kamerové systémy, vidíme pachatele spáchat nějaký trestný čin, následně víme, že by mělo odjet nějakou tramvají, takže si oficiálně vyžádáme tyto záběry a zde jsou už tak dokonalé kamery, že jednoznačně tu osobu identifikujeme. Hodně spolupracují občané, jo, což za to velmi děkuji, že nám vlastně oznamují, co se jedná za osobu a v několika případech pachatel už radši přichází sám, případně s advokátem. Městská policie dbá na bezpečnost v MHD i v rámci nejrůznějších kontrolních akcí, kdy spolupracuje s asistenty přepravy. V loňském roce jsme takto realizovali celkem 870 akcí, což je jenom jedna stránka té spolupráce a ta druhá je rozvíjení techniky kamerového systému a v současné době už máme namontované i 3 detektory hluku, které nás upozorňují na třeskla, zoufalé volání o pomoc, případně střelbu. No a v neposlední řadě, tak jak už dneska bylo zmíněno, tak dodatečné doplnění kamer i do jednotlivých prostředků městské hromadné dopravy, což nám preventivně jednoznačně pomůže a zvýší pocit bezpečí cestujících. Záznamy z kamer jsou uchovávány 5 dnů. Podnik je nemůže zveřejňovat ani poskytovat veřejnosti. Pracovat s nimi může pouze policie nebo správní orgány. Náměstí SNP v Zábřehu čekají velké změny. Cílem je, aby znovu získalo původní význam oblíbeného místa k setkávání lidí a trávení volného času. Základem proměny je urbanistická studie, kterou si město nechalo vypracovat. Největší městský obvod v Ostravě, jih, má téměř 100 000 obyvatel a i mezi městy celé České republiky by byl v lidnatosti v první desítce. Jistě si proto zaslouží kvalitní veřejný prostor, což jsou často náměstí, kde se mohou obyvatelé setkávat a trávit svůj čas. Aby tyto parametry splňovalo náměstí SNP v Zábřehu, čeká ho rozsáhlá proměna. Celá lokalita bývalého Stalingradu z 50. let je pro podobné změny velmi příznivá. Nejdůležitější změnou je, že bychom chtěli celý ten prostor sklidnit a vymístit odtamať automobilovou dopravu a měly by se tam umístit nové lavičky, nový mobiliář a samozřejmě by tam mělo vzniknout i amfiteátr.
amfiteátr, který by vlastně umožnil takový pohodový pobyt na celém tom náměstí. Bude tam postavený takový mírný nájezd, který vyrovná jako plochu mezi náměstím a tou samotnou komunikací, která je opravdu velice vytížená a nedá se vymístit někde pryč, ale nicméně tím navýšením té cesty by mělo dojít k mírnému sklidnění, tak aby řidiči trochu jakoby zaregistrovali nějakou změnu, zpomalili a neohrožovali chodce, kteří se tam budou pohybovat. Je to stavba, na které nám záleží a kterou se budeme snažit zrealizovat co nejdříve. To značí, dle našeho rozpočtu, dle možností, bude teď zpracována projektová dokumentace a celý projekt bude zařazen do B plánu a realizovaný. Já doufám, že do 5 let určitě alespoň ta část toho náměstí, protože samozřejmě ta urbanistická studie zahrnuje výstavbu dalších objektů a vlastně výstavbu parkovacího domu, případně nějakého obytného domu s aktivním parterem, ale toto je určitě jako spíše dlouhodobá vize. Architektonická studie zceluje prostranství, které půlí Čujkovova ulice. Využívá k tomu zvýšení úrovně vozovky, což sklidní dopravu a bude také bezpečnější pro chodce. Parkování se přesune do míst, kde je dnes tržiště. Prostor zkultivujeme, že umožníme vytvoření nějakého plácku přímo před kulturním domem Akord a zároveň vlastně jako kultivace dalších zpevněných ploch, výsadby zeleně, přidání stínu vlastně do toho území, tak aby se tam vlastně dobře žilo a fungovalo. My tam přicházíme s takovým principem, respektive vlastně zpracovatel té studie, že přizvedne tu část při vstupu do Akordu, zároveň vlastně do těch bočních budov a tím pádem odstraní nějaké schodiště, zábradlí a rampy, které tam dneska jsou, ale vlastně tím přizvednutím bezbariérově napojí ty objekty. No a vlastně tím, že se to tam přizvedne, tak my si můžeme dovolit udělat takový zářez zase a vrátit to na tu původní úroveň ve středu. Vytvoříme tam do podkovy takový malý amfiteátr, takové vlastně možnost si tam sednout a koukat se, co se děje na vlastně stávající vodní prvek. V rámci parkových úprav náměstí je navržena výsadba stromů a vytvoření dešťových záhonů. Studie se stane podkladem pro zpracování projektové dokumentace na rekonstrukci náměstí. Jedna z nejstarších dochovaných staveb na území města Sýpka ve Svinově bude zachráněna. Ostrava ji chce odkoupit od majitele a co nejdříve zrekonstruovat. S následným využitím problém nebude, protože Svinov nemá téměř žádné prostory pro komunitní život. Zastupitelstvo Ostravy schválilo odkup svinovské sýpky a přilehlé budovy i s okolními pozemky. Město tak chce zachránit památkově chráněnou historickou budovu, která dobou svého vzniku patří k nejstarším dochovaným stavbám ve městě. Nyní je ale po zimě v havarijním stavu. Jedná se vlastně o třetí nejstarší stavbu na území města Ostravy a my kupujeme a priori proto, abychom vlastně tuto stavbu zachránili. V současné době úplně nevíme ještě, jak s tou stavbou naložíme. Předpokládáme, že tam bude nějaké komunitní centrum nebo že tam bude opravdu nějaké zařízení, které bude sloužit potkávání lidí a to samozřejmě jakoby určitě zapojíme ještě do toho uměleckou jakoby veřejnost, budeme řešit ty varianty. Ta rekonstrukce samozřejmě jakoby určitě bude něco stát, ale třeba si říci, že na konci bude mít Ostrava opravenou historickou budovu, která vlastně jakoby zase doplní tu historii toho města Ostravy. Takže za mě určitě jako krok správným směrem, jsem rád, že se nám s majiteli povedlo tento odkup dohodnout. Svinovská sýpka stojí v místech, kde byla původně svinovská tvrz zmiňovaná už ve 13. století. Stavba pochází zřejmě z počátku 17. století. Po válce ještě sloužila JZD jako sklad hnojiv a poslední oprava byla provedena asi v roce 1965. Od té doby objekt chátrá. O záchranu se mnoho let snažila i bývalá starostka Svinova. Sloužilo to k hospodaření tady těchto polností v rodu Vilčku. Posléze po útlumu JZD tady začaly skladovací prostory, cukrovar hrušovaný tady měl naskládané cukry. No a potom už to tak šlo na úbytě. Na rekonstrukci bude vypsána architektonicko-urbanistická soutěž a s využitím po dokončení prý nebude nejmenší problém. Sýpka, pokud bude svěřena městskému obvodu Svinov do majetku, tak samozřejmě obvod se bude starat o to, aby byla maximálně využita pro nejenom svinovské, ale i občany Ostravy. A dá se předpokládat, že pokud bude využita ke komunitnímu životu, případně ke kulturnímu sálu, tak si myslíme, že jsme schopni nějakým způsobem to zajistit a zabezpečit. Znalec odhadnul cenu sýpky přilehlé budovy a pozemků na 2 miliony 200 tisíc korun. Samotná rekonstrukce ale bude zřejmě mnohem nákladnější. Ostravské minuty končí. Hezký zbytek dne a brzy na viděnou.